Dobrý večer v Centru architektury a městského plánování, dobrý večer v kempu, moje jméno je Jiří Jeroš, provedu vás dnešním večerem. Pokud nás sledujete na dálku, tak vás vítám u obrazovek. Dnešní večer můžete sledovat na Vimeu, na kempuj.online/živě nebo na Facebooku a můžete potom pokládat i dotazy na slido.com a pod hashtagem kempuj.online. Dneska se tady setkáváme pod tajemným názvem Nový hlavák. Pokud doteď nevíte, co to je, tak skutečně se jedná o to, že Praha se rozhodla, že tenhle dopravní uzel ve svém centru, významný veřejný prostor ve svém centru a zároveň velmi zanedbaný prostor ve svém centru obnoví, že mu bude věnovat péči, že se rozhodne, jak bude vypadat v příštích desetiletích, možná i stoletích. A rozhodla se Praha se Správou železnic, dopravním podnikem, Institutem plánování a rozvoje, že chce nové hlavní nádraží, nové Vrchlického sady a že chce tramvajovou trať před odbavovací halou. Rozhodla se, že uspořádá soutěžní dialog, mezinárodní soutěžní dialog a my si dnes představíme rozsah celého záměru, představíme si účastníky toho soutěžního dialogu ne ve smyslu soutěžících, ale těch, kteří jsou za něj zodpovědní, těch, kteří nás s ním provedou a rozhodnou potom o tom, jaký výsledek budeme mít. A úplně úvodní slovo si vezme první náměstek primátora Petr Hlaváček, kterého jsem tímto zvu. A poprosím ho, aby nám představil celý záměr a to, co si Praha jako hlavní město slibuje od soutěžního dialogu Nový hlavák. Dobrý den. Přátelé, dobrý večer, všechny zdravím. Já úplně krátce, protože tady bude mluvit spoustu lidí a všechno se dozvíte postupně, tak já jsem chtěl především poděkovat Správě železnic, a samozřejmě dopravnímu podniku, že vstupujeme do tohohle dobrodružství. My jsme vlastně původně chystali workshop jenom na Vrchlického sady. Samostatně jsme s IPRem a magistrát jednali především s Ministerstvem kultury o trase té tramvajové tratě, která je vlastně významným dopravním spojením, ale to všechno vám určitě řekne kolega Jiří, který určitě bude mluvit. A Správa železnic chystala samostatně přestavbu té haly. Tam kolegové z Itálie udělali docela vlastně fajn přestavbu toho interiéru, ale udělali to trošku po italsku a do té střechy teče, čili Správa železnic k tomu přistupuje vlastně jako k nutné investici. A při té příležitosti hledá vlastně nějaký nový městský výraz toho prostoru. Takže z té první cesty jít samostatně a pak se možná sejít na nějakém jednání o rozporech a o tom, co kdo komu dělá špatně a škodí, jsme se domluvili, že budeme postupovat od začátku společně formou toho dialogu, který je právě cenný v tom, že si všichni aktéři v tom procesu můžou říct svůj názor a nedojde k té situaci, že ten projekt na konci dostane spoustu ran zleva a zprava a nakonec vypadá úplně jinak než v té soutěži. Takže já jsem za to moc vděčný a těším se sám na názory, které uslyším a těším se taky na tu soutěž a doufám, že bude minimálně stejně dobrá jako na Filharmonii. Vás ještě zeptám, myslíte si, že je to podobná událost, jako když se vypisovala soutěž, nebo když se tehdy navrhovala nová odbavovací hala? Když se měnil výraz toho hlavního nádraží tehdy, když vznikala ta hala, o které se teď bavíme? Tak já si myslím, že ano, protože myslím, že dozrál čas pro jako skutečně vzájemné porozumění se Správou železnic a k významnému propojení těch dopravních staveb jako s městem. Asi největším symbolem je pro mě pořád to železniční spojení 2 neboli metro S, na které se těším, doufám, že bude dřív než později. Děkuji mnohokrát.
Je pravda, že se Správou železnic Praha úzce spolupracuje na mnoha projektech. Jedním z nich je třeba Veleslavín, taky se bavíme o trati, která povede na letiště a tak dále, kde Veleslavín je tady součástí. Takže já bych tady rád taky přivítal inženýra Pavla Pajdara ze Správy železnic z generálního ředitelství, je ředitelem odboru přípravy staveb. Dobrý den, pane inženýre. Pavle, možná kdybyste zmínil už i ty soutěže, co proběhly. Určitě je o čem mluvit a všechny jsme tady prezentovali, takže bude určitě co zmínit. Takže dobrý podvečer, dámy a pánové. Já do úvodu určitě vrátím to poděkování hlavnímu městu Praze a dopravnímu podniku, že v podstatě do celého toho projektu s námi rovněž jdou. Pro nás hlavní nádraží v Praze není jenom nová odbavovací hala. Myslím si, že je to další střípek z celé škály projektů, které tam v tuto chvíli připravujeme. Kromě rekonstrukce toho zastřešení historického aktuálně je v Novém Hávu Fantova budova, probíhá tam rozsáhlá rekonstrukce interiérů a nová odbavovací hala je logickým pokračováním celé té přestavby toho hlavního pražského nádraží. Samozřejmě z hlediska připravované studie proveditelnosti železničního uzlu Praha počítáme i se zaústěním toho nového spojení 2, jak říkal pan náměstek. Počítáme, že výhledově na hlavní nádraží dorazí i linka metra D. To jsou všechno projekty, které určitě přispějí k tomu, že se ta oblast stane dostupnější pro cestující. Bude vytvořena jakási vstupní brána do hlavního města Prahy a určitě se zlepší i dopravní obslužnost a napojení na téměř, si myslím, všechny módy dopravy. Možná bude chybět jen trolejbus, ale třeba se tam taky časem dostane. Pro nás ta nová odbavovací hala znamená kromě rekonstrukce interiéru nebo změny fungování těch interiérů samozřejmě i možnost změnit tu její aktuální podobu. Proto jsme se rádi připojili k tomuto soutěžnímu architektonickému dialogu, protože si uvědomujeme jednak, že se jedná o architektonicky exponovaný objekt, historicky cenné území. Je tady propojení z Vrchlického sady a z další, v podstatě jsme v blízkosti Václavského náměstí. Takže pro nás poměrně složitá lokalita. Je to nejhlavnější železniční nádraží v České republice, čili i pro nás je to velká výzva. Ta aktuální lokalita samozřejmě má své limity, má ale na druhou stranu i určité perspektivy do budoucnosti, proto i my budeme napjatě očekávat ty jednotlivé architektonické návrhy a jsme rádi, že byla zvolena forma dialogu, tak abychom se mohli během celého toho dialogu do toho společně s hlavním městem Prahou i dopravním podnikem aktivně zapojit. Z hlediska toho propojení to nevnímáme jenom tak, že bychom propojovali jednotlivé módy dopravy, ale předpokládáme, že celým tímto projektem se podaří propojit jak Staré Město s Vinohrady a Žižkovem, tak i s dalšími částmi Prahy pomocí napojení na městskou hromadnou dopravu. Takže vnímáme, že to propojení je i uvnitř města. A samozřejmě tento projekt tím, že bude dobudována tramvajová trať, tak umožní i zlepšení stávajícího přesunu mezi hlavním a Masarykovo nádražím. Ta Masarykovo nádraží teď vnímáme jako takovou startovací stanici pro propojení na letiště, které tady bylo zmíněno. A protože nová odbavovací hala v tuto chvíli má význam i jako parkovací plocha a my chceme v rámci toho dialogu nechat ty týmy využít tu plochu nad novou odbavovací halou, tak počítáme, že bychom nějakým způsobem upravovali i objekt parkoviště stávajícího v Bolzanově
ulici, aby byl dostupnější a lépe a dal se samozřejmě využít pro nějaké parkování v režimu P+R ve vztahu k tomu nově budovanému nebo modernizovanému hubu. A samozřejmě další výzvou je i stávající magistrála, kterou uvažujeme nebo předpokládáme, že v nějaké budoucnosti, ať blízké nebo možná trochu vzdálené, určitě dojde k jejímu sklidnění a tento projekt nebo to využití té nové odbavovací haly by mělo umožnit nebo být už takovým předvojem tomu, aby potom na to sklidnění Wilsonovy třídy bylo schopno svým návrhem reagovat. Architektonické soutěže na správě železnic úplně novinkou nejsou, jak tady říkal pan náměstek. Myslím si, že v Praze už jedeme asi 3. soutěž a myslím si, že postupně se učíme všechny ty soutěžní typy architektonické, takže se v tom postupně zocelujeme. Já bych zmínil určitě pro nás úspěšnou architektonickou soutěž na nádraží na Veleslavíně, která je součástí propojení Prahy a letiště a Kladna. Tam v tuto chvíli už jsme ve fázi dokumentace. Soutěž je úspěšně za námi. Myslím si, že ten návrh je kvalitní, i my ho vnímáme velmi pozitivně a už v podstatě jsme ve fázi zpracování dokumentace pro územní rozhodnutí. Budeme zajišťovat územní rozhodnutí, řeknu, v horizontu příštího roku a chceme se pustit do další fáze, to znamená dokumentace ke stavebnímu povolení. Takže pro nás si myslím, ta realizace je poměrně již na dohled. Máme aktuálně velmi daleko, bych řekl, i soutěžní dialog na Výtoňské mosty. Další poměrně složité téma pro Prahu, protože opět jsme v exponované části, navíc na kraji chráněné památkové oblasti UNESCO. I tam získáváme zkušenosti a věřím tomu, že ta soutěž nebo ten dialog, který se teď přehupuje do své druhé fáze, že nakonec úspěšně ve spolupráci zase s kolegy z hlavního města Prahy dotáhneme až k vítěznému architektovi nebo architektonickému týmu, protože v tuto chvíli ty železniční mosty nebo ty stávající mosty jsou už na hranici životnosti, takže už nám nezbývá moc času a je potřeba nějakým způsobem je rekonstruovat. Takže to je další soutěž a nevím, jestli se to tady smí, ale myslím si, že za sebou máme i úspěšnou soutěž na nové železniční nádraží v Brně, ale myslím si, že se to tady smí, protože předsedou komise byl pan náměstek Hlaváček, takže i tam ta spolupráce se ukázala jako prospěšná a zase je to pro nás nový typ soutěže, tím myslím pro správu železnic zase úspěšně dokončená. Myslím si, že i ten návrh nedopad úplně špatně, ale pojďme zpátky do Prahy. Takže za nás určitě projekt, za který jsme rádi. Je tady před námi spoustu práce, nicméně ten výsledek, který budeme určitě očekávat s napětím, nám zase pomůže doplnit, jak jsem říkal, celou tu škálu těch projektů, které se aktuálně v oblasti hlavního nádraží v Praze připravují nebo realizují a vytvořit to nejhlavnější české nádraží hodno projektům nebo nárokům současné doby a 21. století a udržet samozřejmě i tu významnou historickou a architektonickou kvalitu. Tak, děkuju. Tak,
Můžete to položit, nebojte. Já taky moc krát děkuju. A teď se budeme bavit o té červené přerušované dvojité čáře, která vede skrz Vrchlického sady, nebo park, který možná znáte jako Sherwood. My jsme přišli na to, že když jsme řekli Vrchlického sady, tak nám často lidi úplně nerozuměli, o čem vlastně mluvíme. A poprosím, aby nám tu čáru přišel představit pan inženýr Filip Jiřík, zástupce zadavatele dopravního podniku hlavního města Prahy, projektový manažer. Pane Jiříku, poprosím, pojďte k nám. A poprosím vás, abyste zmínil i tu fialovou, která vede přes Václavského náměstí, protože ta nám dala taky hodně vysvětlování. Děkuju. Dobrý večer. Já jsem Filip Jiřík a mám červenou čáru. Můj úkol v dopravním podniku je příprava nových tramvajových tratí a tahle nová tramvajová trať má velký specifikum v tom, že to je trať, kterou doplňujeme v centru města, v území, který je dneska intenzivně využívaný. I když to využívání třeba nemusí vždycky být takový, jaký si všichni z uživatelů tam představují, tak je opravdu se nestane, že tam nepotkáte živáčka, naopak jich tam většinou potkáte hodně. Spousta z těch živáčků dělá dneska to, že z té odbavovací haly, z nový odbavovací haly směřují směrem do Bolzanový ulice nebo směřují Jeruzalémskou směrem do Jindřišský. Oni to poměrně intenzivně dělají, protože tam chodí na tramvaj. Tady hlavnímu nádraží se totiž stala v 70. letech taková nešťastná věc, když se hodně rušilo tramvajových tratí a zavádělo se metro, tak se zrušila i tramvaj, která vedla kolem hlavního nádraží. Jenomže hlavní nádraží dostalo jenom stanici metra trasy C, to znamená, dostalo výbornou vazbu na městskou dopravu ve směru sever-jih. Když se na to podíváte, on teda jih je směrem k východu a sever je směrem k amfiteátru, abyste nebyli z toho zmateni, ten obrázek je otočený. No a v tomhletom směru to bylo všecko krásný a z autobusu i z nějaký jiný návazní dopravy jste se dobře dostali na hlavní nádraží metrem C. Ale takový směr východ-západ i v, řekněme, poměrně blízkých relacích, tak se dostal do stádia, kdy poté, co bylo dostavěný všechny trasy metra ABC, ten trojúhelník, co teďka máme, tak vlastně i na blízké vzdálenosti vůči hlavnímu nádraží jste museli třeba na 2-3 stanice použít metro a ještě v něm přestupovat. A vlastně se tak i některé ty cesty těch lidí prodloužily. A my jsme tím pádem v podstatě už poměrně záhy zjistili, že jsme sice k hlavnímu nádraží přivedli nějakou kapacitní dopravu, která velmi dobře funguje na větší vzdálenosti, ale že těm cestujícím, kteří potřebují nějakou menší vzdálenost, a to jsou jednak lidi, co tady dojíždějí vlakem za prací a že jich je spousta a pak směřují někde v tom městě a když vystoupí na hlavním nádraží, tak často směřují někam, co je k němu blízké. Jsou to i ty turisti, který máme rádi, i když nám někdy vytvoří velký hloučky, ale já je prostě chápu, když se projdu po Praze, tak to je tak uchvatný, že kdybych tu nežil, tak bych se sem chtěl podívat. A tyhle ty všechny skupiny tak nám nějakým způsobem trošku trpí tím, že tam není ta doprava k tomu nádraží a respektive, že tam je jenom v některých směrech. A právě to řešení, které v současné době je zanesené i v územním plánu, tak je svým způsobem obnovením toho tramvajového propojení, který tam bylo historicky zrušený, ale v úplně jiné stopě, protože dneska před Fantovou budovou je magistrála, to je prostor, který v tuhle chvíli patří automobilům, nemusí tomu tak být na věky, ale na ty kratší věky, ve kterých se pohybujeme teď v tom našem projektu, tomu tak je. Ale, a co bude tak asi vždycky, hlavní výstup z odbalovací haly je do toho parku. Je do těch Vrchlického sadu, nebo chceme-li, je do toho Sherwoodu. Nám třeba víme, že 70% lidí, kteří nastoupí z tramvaje v Bolzanově ulici v zastávce hlavní nádraží, tak směřuje tím Sherwoodem k té odbalovací hale. No asi většina z nich na vlak. Vysoký procento, taky dvoumístní, ale jenom kolem 40 nám tohle dělá z Jindřišský. Takže lidem stojí za to jít 400 metrů z Jindřišský nebo 300 metrů z Bolzánový proto, že pro tu jejich cestu, kterou absolvují, je to i tak výhodný. Mají svoje pracoviště, mají svoje zájmy,
v takových částech Prahy, kdy to pro ně tohle je zajímavé a ten přestup využívají na hlavní nádraží takto. A ta navržená tramvajová trať v podstatě propojuje tramvajovou trať, která je dneska v Bouzanově ulici u Senovážního náměstí, s tramvajovou tratí, která je ve Vinohradské a Škrétové ulici, ta je tam úplně na levé straně vlevo. Tam je trošku i ta fialová, já hnedka řeknu k té fialový. Ta fialová, to jsou tramvajové tratě, které jsou jinýma záměrama v centru, kterými v současné době připravujeme, protože v jak územním plánu, tak i koncepčních materiálech města je nějaký síťový doplnění tramvajových tratí v centru města, který spočívá v tom, že překonáme obě magistrály mezi budovou Národního muzea starou a novou, dostaneme se na Václavský náměstí a dostaneme se na tuhle trať přes Vrchlického sady. Ideální z hlediska provozního je pro nás postavit tyhle ty větve obě. Důvod je poměrně jednoduchý. Václavský náměstí vždycky bylo a bude hlavně náměstím, přestože má za sebou jako etapy hodně parkování aut, etapy hodně průjezdu aut. Matně koukám, že tady jsou jistě i tací, co pamatují, že na Václavském náměstí byly semafory, světelně řízené křižovatky, i třeba u Opletové ulice v prostředku náměstí. Tohle jsou etapy, co jsou za náma. Teďka máme na Václavském náměstí tu etapu těch Štrougalových sadů v prostředku a budeme mít etapu, a je mi ctí, že tady sedí pan architekt Ziegler, který se toho velmi účastnil, budeme mít etapu, kdy to bude náměstí, který bude ještě o něco víc pro lidi. Že bude tam víc stromů, ale bude tam i o jeden chodník víc. A dát na náměstí, který má 2 boční strany, 3 chodníky, to už je velký architektonický kumšt a já jsem rád za to, že v Praze můžeme takovéhle věci vlastně objevovat a mít a že se chystají. No a protože to náměstí má být hlavně náměstím, tam bude nějaký, řekněme, omezený režim toho průjezdu. Rozhodně to nebude pro nás tramvajová rychlodráha, kde máme 5 linek a jezdíme 50 km za hodinu, tak my tam potřebujeme jezdit jenom nějakým omezeným počtem spojů. To samé k tomu hlavnímu nádraží není smysluplný, aby tím parkem jezdila jedna tramvaj za druhou. Pro nás je síťově úplně nejlepší, když vznikne obojí a když tramvaje z Vinohrad budou mít vlastně možnosti, že z těch větví ve Vinohradské ulici, ve Francouzské ulici, co se dneska všechno sjede na IP Pavlova a z Koruní. Všechno se to sjede na IP Pavlova a pak to jede Ječnou dolů na Karlák, anebo to potom, tam jsou linky, které už se do toho nevešly, chybějí jim tam nějaký oblouky. I kdyby ty lidi chtěli, neumějí se odtamtud dostat směrem, který by třeba chtěli, takže tam máme třeba linku, která jede po Vinohradský, ale potom jede na náměstí Bratří Synků Bělehradskou a na Spořilov, oblíbená 11 s obrovským obratem cestujících na IP Pavlova, protože jich velká část vystoupí a velká zase nastoupí. A takovéhle věci tam jako v síti máme a víme i z průzkumu, že cestující by ocenili, aby existovala nějaká přímá vazba i do toho centra města. A na druhé straně máme u Václaváku Jindřišskou a Vodičkovou, kde nám jezdí nesmírně moc spojů. A máme tady to Bolzanovou, Senovážní náměstí a trať Seifertovou na Žižkov. A tady ty 2 tratě, jedna v tom soutěžním dialogu a jedna na tom Václaváku, nám vytvoří vlastně takový, dá se říct, i paralelní propojky, do kterých my dokážeme nalinkovat tramvajovou dopravu tak, aby to nebylo všude přesycený tramvajema, ale zároveň, aby jsme vytvořili nějakou nabídku. A teď už teda se vrátím zpátky k té červený. Ta červená byla takhle stanovená po poměrně delších debatách Institutu plánování a rozvoje s mnoha institucemi a já asi nebudu zacházet do detailů, proč zrovna někde nějaký oblouček je a nějaký oblouček není, protože tohle je věc, kterou ještě budou řešit i v rámci toho soutěžního dialogu ty týmy architektů a my si od nich rádi necháme poradit. Mám pro nás vlastně za dopravní podnik, i kdyby vznikla jenom tady ta jedna větev, nebo vznikla dřív než ta na tom Václavském náměstí, tak je pro nás perfektní to, když nám vznikne propojka, která nám v tom území chybí. A my do ní budeme schopni trasovat linky, které nám zajistí to, že v relacích, ve kterých dneska je to komplikovaný a náročný a třeba i trvá jízda déle, než trvala před 40 lety. To je poměrně nepředstavitelná věc, ale to se v našem městě, v tom širším centru s metrem stalo.
a to já mám metro strašně rád, ale nemůžeme tohle upřít, tak to dokážeme vyřešit. A najednou třeba, když budete pracovat nebo mít nějakou činnost na Vinohradské ulici, někde kolem Italský, kolem Vinohradské tržnice a budete se potřebovat dostat na Masarykovo nádraží, tak to nebude pěšky nebo tramvaj jednu zastávku na metro metrem, přestoupit na druhý metro a takhle se tam postupně nějak dostat, ale bude to přímo. Bude to sice pár zastávek, ale ve výsledku to bude kratší. A tohle je ta nabídka, kterou my chceme dát těm cestujícím, který potřebují projet. A druhá obrovská nabídka tu dáváme těm cestujícím, který přichází na to hlavní nádraží. A proto jsem strašně rád, že se nám podařilo se dostat do toho, že jsme společně v tom s hlavním městem, kdy nedílnou součástí hlavního města je Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy, což je dům, ve kterém je hodně mladých architektů, kteří se nebojí myšlenek. A zároveň jsme se dostali k tomu i se správou železnic a to je pro nás taky dobře, protože v tom úseku my budeme mít jednu zastávku, která bude v prostoru u východu z té odbavovací haly. A pro nás ta odbavovací hala nebude černou skřínkou. Ve chvíli, kdy jsme se takhle hezky spojili, tak my budeme vědět, co se v té odbavovací hale chystá, budeme vědět, co se v ní odehraje a proti tomu správa železnic bude vědět, co by se odehrálo venku a ještě ke všemu to bude navrhovat jedna hlava, jeden mozek toho týmu, které to s námi v tom soutěžním dialogu budou probírat. Já v tom vidím obrovskou příležitost, že se tohle dílo může podařit a že to může být tak, že až k nám přijede jednou někdo na návštěvu podívat se na to, jak je ta stověžatá Praha krásná a vyleze ven z toho hlavního nádraží, takže řeknete, wow, tady je to pěkný. A tohle já bych považoval za úspěch soutěžního dialogu číslo 1 a pokud to se podaří udělat tak, že to bude pochopitelný na první dobrou, to řešení, který vyplyne, tak potom bude zcela jistě pochopitelný i pro každodenního uživatele, což jsou právě ti naši klienti správy železnic, jestli se to dá nazvat jako klient, když chodí tím nádražím a těch železničních dopravců, ale hlavně jsou to uživatelé toho veřejného prostoru ve městě. Tak tolik asi za mě k tramvajové trati. Pokud budete mít nějaký konkrétnější dotaz, tak tady zůstanu i po zbytek večera. Já jsem říkal, ta červená čára bude zajímavá. Děkuju mnohokrát, děkuju za představení. A teď poprosím svého kolegu Jakuba Hendrycha z kanceláře veřejného prostoru na Institutu plánování a rozvoje a Kamilu Kulhánkovou za Havel & Partners, aby nám představili celý soutěžní proces. Vítám vás tady. Tak dobrý večer, dámy pánové, vám všem. Moje jméno je Kamila Kulhánková, jsem tady jako zástupce organizátora tohoto soutěžního dialogu. A abych se tady u řečnického pultu nebála, tak jsem poprosila Jakuba Hendrycha, architekta z Institutu plánování a rozvoje Prahy, který je zároveň garantem z části soutěžního zadání, a to soutěžního zadání za záměr hlavního města Prahy a dopravního podniku, aby si sem stoupl se mnou a aby jsme společně vám představili něco z průběhu toho soutěžního dialogu, o kterém tady dneska večer hovoříme. To první, co bychom vám chtěli přiblížit, je harmonogram, který máme namyšlený a který pevně věříme, že se nám podaří všem dodržet. A představíme vám na tom harmonogramu také vlastně složitost toho, s čím se budeme potýkat, s čím se budou potýkat účastníci, ale ta složitost je asi v tomhletom případě jaksi daná tím, jaký 3 složitý záměry ten soutěžní dialog pojí. Já když se, Jakube, koukám úplně na začátek, kde máme první tečku, to příprava, tak vidím 4 roky, 2019 až 2022, možná 3, podle toho, jak to počítáme. A někdo by si mohl říct, že co se na takovém soutěžním dialogu 3 roky připravuje. Já myslím, že už to tady nakousl pan náměstek Hlaváček, který říkal, že vlastně specifikum tohohle soutěžního dialogu je to, že úplně na začátku stál vlastně osamocený záměr
toho, že se zrevitalizuje park Vrchlického sady a spojí se s tramvajovou tratí. To znamená, byl tady záměr hlavního města Prahy a dopravního podniku a až v průběhu vlastně času se k tomu přidal záměr i Správy železnic na rekonstrukci nové odbavovací haly. Takže pod, řekněme, patronací IPRu v těch prvních letech probíhal sběr podkladů a příprava té první části soutěžního dialogu těch 2 záměrů a následně se k tomu přidala i Správa železnic se svým záměrem rekonstrukce nové odbavovací haly. A opravdu je to možná delší doba, ale kvalitní příprava je určitě dobrým startem pro kvalitní soutěžní dialog. My jsme v té přípravě potom intenzivně pokračovali hlavně na začátku roku 2022 a dostali jsme se k tomu, že v březnu 2022 jsme pozvali hodnotící komisi, kterou si za chvilku představíme na ustavující schůzi. Ta nám posvětila ten záměr vypustit soutěžní dialog po schvalovacích procesech do světa a ty schvalovací procesy jsme postupně odvíjeli v dubnu a v květnu. Prošli jsme přes schvalovací procesy na Správě železnic, dopravním podniku i na magistrátu hlavního města Prahy a jsme velice rádi, že vlastně tento soutěžní dialog má širokou podporu i podporu politickou. A to všechno vyústilo k tomu, že na konci května, respektive na začátku června jsme mohli soutěžní dialog vyhlásit a oficiálně už tedy běží. Ten další proces, který nás bude čekat, souvisí s tím, jak soutěžní dialog vlastně probíhá. Já nebudu zabíhat úplně do detailů, protože soutěžní dialog obecně má různé varianty, jak může probíhat. My jsme zvolili jednu, která je tematicky nejbližší a v zásadě dobře předesílá to, že chceme vybrat kvalitní vítězný tým. Na začátku je ten soutěžní dialog otevřený všem zájemcům, dodavatelům, architektům, kteří se zajímají o toto téma a prokvalifikují se nám do soutěžního dialogu. Následně tyto týmy představí metodiku přístupu. Já možná nechám Jakuba, aby trošku objasnil, co to metodika přístupu může být. Tak dobrý večer za mě. Já si možná pomůžu tím druhým slajdem. Metodika přístupu je vlastně primárně textový dokument, na kterým vlastně zájemci o účast prezentují svůj přístup k tomu zadání, tak jak předpokládají, že s ním budou pracovat a ten svůj přístup vlastně prezentují i na svých dosavadních realizacích. Tím pádem oni vlastně ukazují to, že jsou schopni to téma uchopit, že ho jsou schopni naprojektovat a že ho jsou schopni realizovat, což je pro zadavatele v podstatě to nejdůležitější. A na základě metodik přístupu, které obdržíme, tak hodnotící komise bude mít před sebou nelehký úkol vybrat 5 soutěžních týmů, kteří budou dále pokračovat v tom soutěžním dialogu. Od tohoto okamžiku, který je plánovaný tak na září 2022, se vlastně ten soutěžní dialog zúží na těch 5 soutěžních týmů a ti budou postupovat dál. Těch 5 týmů bude mít čas na přípravu konceptů. Koncept opět zase možná, když tak nechám na Jakubovi, aby trošku přiblížil. My jsme měli velkou diskuzi nad tím, vlastně kolik dát účastníkům čas na to, protože jsme chtěli, aby opravdu účastníci přišli s konceptem, ne s hotovým řešením. Takže vlastně jsme jim nakonec dali poměrně málo času, nicméně přesto předpokládáme, že by měli zvládnout prezentovat ten svůj základní přístup k tomu řešení, základně definovat základní principy, ať už krajinářského nebo dopravního řešení, nebo samozřejmě to, jakým způsobem budou přistupovat k úpravám nové odbavovací haly. Koncept je tedy vlastně prvotní
návrh, prvotní záměr, pohled toho architekta na dané soutěžní téma a ty koncepty těch 5 týmů přijde prezentovat v prosinci před hodnotící komisi. A tohle je strašně důležitý bod v rámci soutěžního dialogu, to, kdy vlastně se střetává a v rámci diskuze se střetává hodnotící komise s těmi účastníky. Účastníci prezentují hodnotící komise svoje koncepty, hodnotící komise se jich může doptávat na jejich koncepty, může jim klást samozřejmě tedy otázky a zájemně se obě strany obohacují, protože účastníci, kteří budou ty koncepty prezentovat, tak můžou přinést úplně nový vhled pro tu hodnotící komisi, nasměrovat ji nějakým směrem a v zásadě tohle to považujeme za velmi důležitý okamžik. Na základě té prezentace konceptů se pak hodnotící komise rozhodne k tomu, že vybere z těch 5 týmů 3 nejlepší, kteří budou pokračovat dál. Ty budou mít opět prostor na to, aby koncepty následně dopracovali do podoby návrhů, a které přijdou opět prezentovat, takže to kolečko se znova zopakuje. A potom, co hodnotící komise jim dá další doporučení, jakým způsobem by asi měli směřovat, tak v květnu 2023 přijdou před hodnotící komisi finálně představit svoji nabídku, která obsahuje finální návrh a nabídku cenovou. Celý ten proces soutěžního dialogu by měl být pro nás završen v červenci 2023, kdy by mělo dojít k podepsání smlouvy a pevně věříme, že od tohoto bodu již nastane to důležité, k čemu soutěžní dialog směřuje, a to, že vítězný architekt, s nímž bude podepsána smlouva, pak následně začne rozpracovávat svůj návrh, projektovat ho a následně dojde k vlastní realizaci. Tak a ještě Kamilou doplním to, co je ve zbytku plátna, je vlastně na tom částečně vlastně vidět ten dialog mezi účastníky a mezi zadavateli. Tady za mnou vpravo je vlastně vidět, jaké sbíráme různé podklady pro tvorbu zadání. V současné chvíli účastníci dostali tuto první část zadání a vlastně na základě jednotlivých jejich výstupů my dokážeme vlastně zpřesňovat to zadání, doplňovat jejich podklady, shánět případně další, a proto vlastně v těch částech jsou ty šipky obousměrné, protože tam přesně dochází k tomu dialogu mezi účastníky a zadavateli, přípravou toho zadání a dochází k postupnému zpřesnění. Když si stáhnete dneska to zadání, tak vlastně je to poměrně obecný dokument, který vlastně definuje základní principy právě a slouží právě pro to zpracování té metodiky. A my to zadání budeme postupně zpřesňovat. Proto je vlastně i tady dneska vlastně naznačen jenom ten proces směřující k metodice a pro zadání, pro zpracování konceptů, protože my sami vlastně nevíme, jakým způsobem dál ten dialog mezi náma, mezi účastníky jakým způsobem se bude vyvíjet a jaké další podklady jim budeme doplňovat, jakým způsobem budeme zpřesňovat to zadání a co svým způsobem třeba i od nich budeme chtít dál vidět. V rámci toho procesu soutěžního dialogu jsem několikrát, když jsem vám představovala ten soutěžní dialog, jak bude probíhat, zmínila pojem hodnotící komise. V rámci každého soutěžního dialogu je hodnotící komise, u soutěže potom teda porota. Vlastně tou nejdůležitější částí je to sbor osob, který rozhoduje o tom, kdo vlastně nakonec se tím vítězem stane.
Hodnotící komise je sestavena tak, jak je obvyklé a požadované i soutěžním řádem České komory architektů ze závislé a nezávislé části. Jenom trošičku pro vysvětlení, ta závislá část už podle toho pojmu sdružuje osoby, které jsou nějakým způsobem závislé ve vztahu k zadavatelům, takže závislou část u nás prezentují zástupci hlavního města Prahy, Správy železnic, dopravního podniku, ale jsou tam i zástupci Ministerstva dopravy či Státního fondu dopravní infrastruktury. Naopak nezávislá část, opět podle svého názvu, sdružuje osoby, které jsou odvislé od spoluzadavatelů a jsou to reprezentanti architektonické obce. V té nezávislé části máme osoby, které jsou z jednotlivých oborů architektury, to potom nechám s dovolením na Jakubovi na bližší představení, ale pro nás ještě je důležité to, že ta nezávislá závislá část má nějaké řádné členy, má nějaké náhradníky a obecně to funguje tak, že vlastně hlasují v rámci těch rozhodovacích procesů hlasují vždycky řádní členové. A pravidlo je, že nezávislá část musí mít o jednoho člena navíc, aby právě byla zajištěna jaksi ta odbornost. Takže my máme 11 osob, které nám hlasuje, z toho 6 členů z nezávislé části. A pořád hovořím jenom o té části, která se označuje jako řádní členové. A tady za mnou jsou ale také fotky náhradníků a to jsou nejméně důležití lidé. Oni sice pokud nezastupují někoho z řádných členů, tak nehlasují na těch zasedání hodnotící komise, ale mají poradní hlas, účastní se těch jednání hodnotící komise a jsou pro nás velmi důležití v rámci toho celého procesu, protože vzájemně se vlastně radí s těmi řádnými členy a vnáší do toho zase svoje specifika, svoje zkušenosti. A já poprosím teďka Jakuba, aby nám představil aspoň tu nezávislou část hodnotící komise trošku blíž. Tak já jsem si vzal s dovolením nápovědu. Tak začnu Jaroslavem Vertigem, předsedou komise, který je členem ateliéru A69, podílí se například na realizaci Smíchov City a terminálu Smíchov. Dalším je Petr Gero, urbanista dlouhodobě působící v Hamburku, kde vedl výstavbu Hafen City. Krajinářská architektka Štěpánka Šmídová, jejíž realizaci můžete například navštívit na západním konci Letenských sadů. Další krajinářská architektka Jana Pišková, jejíž realizace získaly mnoho ocenění. Urbanista Igor Marko, který dlouhodobě působí v Londýně a je členem vítězného týmu soutěžního dialogu Florence 21. Architekt Zdeněk Lukeš, především by se dalo asi říct historik, který se podílel na proměnách Pražského hradu za působení prezidenta Václava Havla. A náhradníci architekt Jiří Anděurek, architekt z Liberce, kde vede v současné době vlastně kancelář architekta města Liberce. Architektka Markéta Zdebská, která je členkou autorského týmu, vítězného autorského týmu na úpravě Karlova náměstí. Milota Sidorová, urbanistka, která například spolu zakládala festival Recite a v současné době působí v Bratislavě na Městském institutu plánování jako vedoucí oddělení participace. Architektka Klára Brůhová, která se věnuje historii architektury v druhé polovině 20. století a působí na Fakultě architektury ČVUT. Krajinářská architektka Kamila Krejčíříková,
která se věnuje úpravám především historických zahrad a parků. A architekt Jan Magasaník z Ústí nad Labem, který ale dlouhodobě působí v Kodani v kanceláři BIK. A pro případ, že by vás někdy napadlo organizovat takovýhle soutěžní dialog ještě jednou, tak jsme vám jenom dali výčet přizvaných odborníků. To jsou osoby, které se podílely například na třeba částečně soutěžním zadání, ale zejména jsou to osoby, které budou zahrnuty mnohem více ještě do procesu toho soutěžního dialogu. Přizvaný odborník je totiž osoba, která v rámci svojí specializace pomáhá té hodnotící komisi v rámci svého rozhodování, například posuzuje a hodnotí přijaté koncepty nebo soutěžní návrhy. Takže minimálně tyto osoby se v tom procesu soutěžního dialogu objevily či objeví a budou hodnotící komisi dále pomáhat. Máme tam zástupce samozřejmě, nebo další zástupce zadavatelů. Máme tam odborníky na památkovou péči, ať už z odboru památkové péče magistrátu nebo z Národního památkového ústavu. Máme tam odborníky další na vlastně krajinářské řešení, třeba hospodaření s dešťovou vodou, ale i další specifická témata. Tak a když už jsme si představili ten proces, tak bychom vám chtěli na závěr ještě také říct, podle čeho vlastně taková hodnotící komise ve spolupráci s přizvanýma odborníkama vlastně hodnotí ta podání těch jednotlivých soutěžních týmů. Je to soutěžní dialog a je vlastně jedno, jestli teďka tady budu říkat soutěžní dialog nebo architektonická soutěž. Principem všech těch zvláštních postupů je to, že hraje prim kvalita. A to v tom soutěžním dialogu samozřejmě platí také. Takže naše hodnotící komise bude jednotlivé koncepty, ale i ty potom dopracované návrhy hodnotit primárně podle kvality, a to kvality navrženého urbanistického a architektonického řešení, podle kvality zvoleného krajinářského řešení anebo řešení dopravního. Čili všechny tyto disciplíny a kvalita zpracování těch disciplín v těch podání účastníků budou předmětem hodnocení. Tak já navážu na Kamilu tím, že lehce představím vlastně to zadání, kterými tématy se vlastně zabývá. Jsou to tyhle 4 témata, které tady svítějí, to znamená Vrchlického sady jako park, nová odbavovací hala, tramvajová doprava a uliční prostranství. V řešení parku vlastně předpokládáme komplexní krajinářské řešení, které sebou samozřejmě nese nejenom samotné řešení, řekněme, těch zelených částí, ale samozřejmě se týká i celého veřejného prostoru, ať už jsou to cesty, to znamená cestní síť, prostupnost tím územím, ale i nakládání třeba s deštěvými vodami a podobně. Velkým tématem v této části budou aktivity. My si dokážeme představit spoustu aktivit, které to území dokáže pojmout. Ten park má 6 hektarů. Nicméně úplně třeba nevíme, jakým způsobem je do toho území poskládat, jakým způsobem je třeba proměňovat v průběhu roku nebo v nějakém dlouhodobém horizontu. Stejně tak dám možná třeba konkrétní příklad s dětským hřištěm, které je dneska vlastně v tomhletom bodě u Opletalovy ulice. My vlastně v zadání předpokládáme, že účastníci by měli přijít vlastně s rozvojem tohoto tématu a nacházet možnosti využití třeba i pro náctileté různé typy sportovišť a podobné věci. To samozřejmě, jakým způsobem a jak všechno bude a zda všechno bude vlastně naskládáno do toho parku právě v koordinaci s celkovým krajinářským řešením,
to bude tím tématem parku. Co se týká nové odbavovací haly, tak tam vlastně v zadání je řešit komplexně celou halu. Nejenom vlastně to, co dneska vnímáme jako halu a to, co vidíme jako nějakou budovu, ale ona její třetina je vlastně pod magistrálou. Účastníci by měli řešit nejenom vlastně dispoziční uspořádání té haly ve vztahu vlastně k narůstající zátěži toho území, které už dneska vlastně dosahuje 100 000 lidí denně, ale měli by řešit i vlastně náplň, to, jakým způsobem vlastně bude přinášet bonusy vlastně ta budova a její náplně pro to celé území, nejenom v případě cestujících, kteří tam jdou na vlak a cestou si koupí bagetu, ale my očekáváme to, že přijdou s řešením takovým, aby se stala atraktorem v tom území a přilákala do toho území i lidi, kteří normálně se tam nemají tam ten cíl. Tramvajová doprava. Filip Jiřík už o tom mnohé řekl. Já jenom asi ho doplním v tom, že v rámci přípravy změny územního plánu a vlastně definování té tramvajové tratě nebo té stopy tramvajové tratě byla velká diskuze s Ministerstvem kultury České republiky a proto vlastně byl to jeden z důvodů, proč jsme právě volili soutěžní dialog. Vnímáme tam velký potenciál vlastně v tom zakomponovat adekvátně tramvajovou trať ve spolupráci s veřejným prostorem a právě s krajinářským řešením. To, aby fungovala v tom místě tak, jak má fungovat, a ne, aby tvořila bariéru. A poslední téma jsou uliční prostranství. Ono to trochu souvisí například i s dopravou. Jsou to ulice politických vězňů, Washingtonová, Wilsonová, Opletalová a Bolzanova. Předpokládáme v návaznosti vlastně na řešení parku a prostupnost a celkovou vlastně vazbu hlavního nádraží versus město, že se promění ty ulice, že se stanou více městskými, dojde tam třeba k doplnění příčných pěších vazeb v těch potenciálech, kde jsou, a že se promění ten jejich charakter v návaznosti na řešení toho parku i v návaznosti na druhé straně města. Tak za nás dva je to všechno. My vám děkujeme za pozornost a předáváme Jirkovi zase slovo. Děkujeme. Oběma samozřejmě moc děkuju. Kubo, ty se ani nesedej, tebe rovnou zvu zpátky sem do panelu. Teď bude následovat diskuzní blok, kde budete moci samozřejmě položit své dotazy, takže prosím zaujmi své místo dle výběru. Taky sem pozvu už jmenovaného architekta Jakuba Cíglera, který je garantem za správu železnic. Dobrý den, pane architekte. Taky pozvu již jmenovaného Jaroslava Vertiga za A69, který je předsedou hodnotící komise. Dobrý den. Ondřeje Fouse, který je přizvaným expertem, je zahradním designérem. Dobrý den. A taky svého kolegu Lukáše Titla, který je dopravním expertem tady na Institutu plánování a rozvoje. Tak já vás tady všechny vítám. Jak pan Jiřík zmiňoval, zůstává tady v první řadě případně kvůli dotazům a taky tu máme Daniela Dlubala, zástupce zadavatele za správu železnic, kterého tady taky vítám. My jsme zmínili ten park Vrchlického sady až teďka vlastně na konci částečně. Nejprve jsme si představili budovu, představili jsme si význam pro správu železnic a představili jsme si tramvajovou trať. Oboje samozřejmě velice populární témata, ale zdá se mi, že ještě populárnější je zeleň a její správa. A Vrchlického sady jsou parkem, který je poměrně problematický. A proto ta první otázka půjde na pana Fouse a na Jakuba Hendricha, kteří jsou spoluautoři toho řešení okolí Národního muzea a Čelakovských sadů. Já jsem si všiml, že Čelakovského sady teď poslední dobou trpí trošku nějakým vandalismem, takovým, nechci říct, že jsou obětí vlastního úspěchu, ale nedějí se tam úplně ty správné věci. A Vrchlického
Vrchlického sady, tam se to neděje už teď. Tam je to skutečně problematické místo, proto se mu říká Sherwood. Co by mělo být, nebo co je součástí toho soutěžního dialogu, aby se Vrchlického sady staly parkem, který nebude problematický? To je první otázka. K tomu, jak má být kvalitně zpracován, se ještě dostaneme. Co byste si přáli pro ten park, nebo jak to zajistíme, protože ten pohled na Čelkovského sady je někdy smutný teď. Možná u Čelkovského sadu jeden ze základních principů byl vlastně vytvoření přehlednosti toho parku. Myslím si, že obdobný přístup by měl být zvolen v případě Vrchlického parku. Dnes jsou tam místa, která jsou nepřehledná, která jsou schovaná, tím samozřejmě nějakým způsobem predikují nebo mohou predikovat nějakou činnost, která třeba nám není úplně sympatická nebo nemusí být sympatická ani té veřejné zeleni. A takovýmhle způsobem bychom byli rádi, aby se k tomu přistupovalo. To znamená vytvoření přehledných ploch. Nicméně to, že některé části, ten park je opravdu velký, takže budou členěny a budou vymezeny třeba pro určitou činnost, nebo se tam právě budou konat určité aktivity. To všechno má vlastně vliv na to, jakým způsobem ten park je obýván, jakým způsobem je využíván a svým způsobem i rozvíjen. Ještě možná doplním, že předpokládáme to, že v průběhu zpracování návrhu účastníci budou přicházet ne s vypracovaným, ale řekněme s konceptem, s úvahou nad takzvaným management plánem správy a údržby toho území. Právě tak, abychom věděli, který budou v dalších fázích dopracovávat, tak abychom věděli, jakým způsobem k tomu oni přistupují, jakým způsobem vlastně celý ten park a to území se má dále rozvíjet. Děkuju. Pane Fousy, vidíte tam ještě potřebu spolupráce jinde, než jenom v tom, že to vysoutěžíme? Je tam potřeba i nějaká odpovědnost města, městské části, společenská odpovědnost? Jak to vidíte vy? Je velká nevůle parky chránit. To pozoruju jako základní problém, který z činnosti expertní skupiny pro Čelkovské sady, které jsem členem, tak z toho vyplývá. Každý rok stále dokola a dokola mluvíme o stejných problémech s veřejnými záchodky v stanici muzeum, s městskou policií a s kamerama, hlídačem a dohledovým centrem Národního muzea. A je naprostý nezájem, naprostá nevůle tu situaci řešit. A to nás nikam neposouvá. Pokud vlastně řekneme, že ta 140 milionová investice je oběť a řekneme, tak jak jste to interpretoval, že je to smutný, pokrčíme ramenama a půjdeme dál, tak jsme to nemuseli dělat. A ten Sherwood není romantická přezdívka anglosaské literatury, ta je hrubá ironie. A domnívám se, že pokud nenajdeme řešení, které je především sociální a který jde od street workingu až po velice aktivní ochranné prvky, tak jakýkoliv management plán ztrácí smysl. A Vrchlické sady bývaly velkým městským parkem. Nejkrásnější, největší a nejkultivovanější plochou, kterou Praha měla. Samozřejmě zrcadle Vídně. Jakmile bylo hotovy vídeňské parky, Ferdinand Malý se pokusil v Praze dokázat totéž a potýkali se s tou opulentností, s tou snahou o opulentnost. Až když se František Thomayer vrátil z Paříže, tak Praze ukázal, jak takové řemeslo městského zahradníka funguje a jak vlastně má reálně vypadat a dal ty sady do pořádku. A ty sady byly velmi pečlivě střeženy.
jsou v archivu městském, jsou zapečetěný zápisy sadové komise, která se scházela každý měsíc a bylo ukládáno řešení všech těch problémů. I tenkrát byla kriminalita, i tenkrát vznikla nutnost umístit odpadkové koše, i tenkrát se kradlo, i tenkrát prostě byly různí pobudové, různé existence. Muselo se to řešit, ale řešilo se to a šlo to od zápisu k zápisu a lidé byli zodpovědní a museli se pod to osobně podepsat. A to mi absolutně chybí v tom procesu a to bych přál, aby vrchlické osady, respektive Sherwood, přinesli, protože 100 000 lidí denně není zátěž parku. Park to nesnese, to je zátěž náměstí, to je zátěž urbanizovaného veřejného prostoru. Ta míra destrukce, ke které došlo v 70. letech, to přece všichni vidíme. Ten obrys tam je famózní, je to velký úkol, myslím si, že ten název park, že tomu ještě může zůstat za určitých okolností a pokud řekneme, že ne, tak ho pustíme. Nevím, jestli nám to zákon 114 umožní celý vykácet a vydláždit, ale asi ne, ale ta poptávka, kterou má veřejnost, kterou cítím na veřejných projednáních po pojmu park, tak není naplnitelná zejména kvůli zátěži a kvůli nevůli chránit parky. Oni chtějí trávníky, oni chtějí záhony, oni chtějí intenzivní údržbu, oni chtějí pobyt, chtějí krásu. A zároveň nejsme schopni zabránit tomu, aby dnes a denně někdo ořezal náruč tulipánu a vnes jí do vázy. Ale pokud to udělá 20 lidí, tak tam žádný nejsou. A těch 20 000 lidí, těch 100 000 lidí, kteří jdou kolem, tak už nevidí ty tulipány, ale vidí jenom štětky na nádobí. A to je realita, to je dnešní realita toho, kdy se tam zahradníci perou s Ukrajincema a teprve pak to městská policie řeší. A to je problém, protože ty zahradníci tam nejsou od toho, aby bránili městský prostor. Tu práci má dělat policie. A pokud ti dělat nebude, tak soutěžní dialog je... A nechám tam ty 3 tečky, protože... Já moc děkuju, že jste to všechno zmínil, protože to jsou všechno problémy, které je potřeba nepřehlížet. Ale ještě se zeptám na poslední věc, jestli dokážete teď definovat právě to, co je potřeba zachovat z toho parku, z té hodnoty, kterou má. Vy jste zmínil, že ty obrysy tam pořád jsou, ale zároveň s tím, že chceme ten park přizpůsobit té zátěži, která se tam teďka odehrává. Dokážete nám vyzdvihnout nějakou hodnotu, která tam teď je, protože jsem zjistil, že veřejnost tu hodnotu v tom málo kdy vidí. Vidí zeleň, ale nevidí tam nějakou hodnotu, která by byla víc než strom nebo jeho umístění. Tak jestli byste mohl krátce jmenovat. Souhlasím. Má to svoje nějaké podotázky, které už padly v tom přípravném dokumentu. Myslím si, že ten fragment původní kompozice není jenom ten řemen podél ulice Opletalova, ještě je tam několik dalších stromů, byť zavezených, byť třeba poškozených. Je tam stále s čím pracovat. Veliký problém je v tom, co uvádí dendrologický průzkum a věřím, že soutěžícímu budou věnovat analytickou pozornost, že jsou ve velmi špatném stavu stromy, které byly sázeny posledních 30 let. To je malér, který ten čas prostě nedoženete, ten čas nekoupíte. Ale za předpokladu, že to krajinářské řešení bude hledat hospodaření s dešťovou vodou, modrozelenou infrastrukturu, adaptaci vůči změnám klimatu a využije ten pokrok, dejme tomu, a stávající úroveň poznání k tomu, aby jsme založili nový park, protože já bych s dovolením nemluvil o revitalizaci, to tam prakticky není možná, tak se nám podaří zachovat nějaké desítky původních stromů, tomu věřím, no, už proto, že jsou tam třeba jarlíny, které ty městské podmínky snáší relativně dobře, ale minimálně větší polovina stromů tam tu perspektivu nemá. A je to velký úkol. Když se podívám na řešení Pancras v Londýně, King's Cross, nebo Hauptbahnhof v Berlíně, Antwerpy a podobné území, které jsou v takovýchhle zátěžích, tak je vidět, že jsou tam především využívány
aktivní prvky ochrany těch měkkých struktur. Dobře. A to bude největší úkol. Děkuju moc krát. Pane architekte Cíglere, vy jste, jak jsme tady zmínili, pracoval na návrhu Václavského náměstí. To je návrh, který se, teď už nevím, kolik je to let, už je to dlouho. 17 let. Já si pamatuju, když jsem byl na přednášce před 10 lety možná už, tak jste měl méně šedin. Asi vás to hodně nervů stálo. Ale vy jste se vlastně dočkal toho, že se do toho projektu ty tramvaje jakoby vrátily, ještě před tou realizací. Ten projekt na ně byl připraven a teď se ty tramvaje do něj vrátily a pracujete na projektu, který už ty tramvaje obsahuje. My se tady chystáme znovu zasahovat do centra, znovu přivádět tramvaj. Co tam pro vás čekalo? Jaká výzva tam na vás čekala? S čím jste se museli potýkat, když jste chtěli tu tramvaj do toho města zavést? Protože my se často zmiňujeme, že jsou přísnější normy, že dávat tramvaj tam, kde byla, je jednodušší než tam, kde nebyla a podobně, ale tady už koleje nejsou. V jaké jsme situaci? A v jaké budou ty soutěžící? No takže jako zkušený architekt po 17 letech úsilí s Václavským náměstím musím říct, že mě mrzí, že vlastně řadu let, a zažil jsem vlastně na tom projektu už 5 různých primátorů a vedení města i Prahy 1, že politici zasahují do toho, jestli někde prostě bude tramvaj nebo nebude. A potom jsem objevil tady u pana Šorovského, u pana Jiříka z dopravního podniku, že mají úžasný čísla, který říkají, že nejhůř dostupné místo v Praze, v centru Prahy, je Staroměstský náměstí z hlediska městské hromadné dopravy, což je prostě alarmující, neuvěřitelná informace. A když potom, já si tady nebudu pánům zasahovat jako do jejich kompetencí a nebudu jako říkat nějaké čísla, které by byly třeba nepřesný, ale prostě než přejedete přes centrum metrem, tak je to daleko delší, než přejedete tramvají. A tramvaj je tam prostě potřeba, aby mohli jezdit lidi v rámci centra. A těch lidí je strašně moc a vlastně potřebujeme, aby se odlehčilo automobilové dopravě, která je prostě nesnesitelná v Praze, v centru, myslím. A aby vlastně lidi přestoupili do skvělých tramvají a nejenom teda na metro, který vlastně jezdí jako ty dlouhé vzdálenosti. Takže já si myslím, aby jako důležitý je, aby vlastně architekt v takové situaci měl zadání a měl pragmatické informace od odborníků a aby do toho nezasahoval jako někdo, že řekne já nechci tramvaj, někdo zase řekne já chci tramvaj. A byli to často lidi ze stejné politické strany. Děkuji moc krát. Pane Vertigu, vy s ateliérem A69 pracujete na terminálu Smíchov, což je dopravní hub, který vznikne na Smíchovském nádraží. Je to celkem populární projekt a snad i vydařený. Ale máte tam možnost stavět trošku novou budovu, stavět tam nový terminál, dá se říct. Tady se pohybujeme v budově, která je už trošku daná. Už jste tam zaznamenali nějaké limity, na které tam budete narážet i z pohledu potřeb Správy železnic, že třeba by bylo potřeba udělat něco daleko rozsáhlejšího, většího, ale narážíte na to, jak to okolí vypadá? Myslíte teď u hlavního nádraží? Teďka hlavní nádraží, ano. No tak my jsme si na Smíchovském nádraží vlastně uvědomili tu jeho velkou výhodu a myslíme si velký potenciál pro jeho budoucí status a to je ta multimodalita, že tam se podařilo vlastně dát dohromady asi 11 médií dopravy, což se na hlavním nádraží stále ještě nedaří. Je to logický, znáte tu situaci sami, tam byl kladený důraz na propojení železnice a metra a ostatní prostředky hromadné dopravy byly trošku upozaděný. Vlastně já si pamatuju v 60. letech, když vyšel Rybákův průvodce Prahou, tak se říkalo, že už v 90. letech 20. století v Praze nebudeme mít tramvaje, protože ten důraz byl kladený na alternativy k tramvajím a autobusům a všechno se mělo řešit podpovrchově. Realita je taková, jaká je. Takže z komfortní odbavovací haly jsem se jako student, když jsem jezdil na průmku a pak na Věšku, vždycky zahalil pod baťoch nebo pod kapuci, abych proběhl Sherwoodem kolem líbajících se rudoarniců a jednoho pouličního osvětlení, abych se dostal na tramvaj. Vedle mě klusali cestující na Masarykovo nádraží, protože to pro ně bylo rychlejší přeběhnout, než využít metra. Vedle mě klusali další, kteří běželi na autobus na Florence.
Takže tenhle ten handicap hlavního nádraží, ten přetrvává. Já jsem rád za to, že se našla vůle a způsob, jak přiblížit aspoň tu tramvaj. Děkuji mnohokrát. Pokud budete mít někdo dotaz, stačí zvednout ruku a můj kolega nebo kolegyně vám podají mikrofon. Pan Hlaváček chce reagovat, vidím správně. Výborně, tak můžete určitě, kolega k vám hnedka přiběhne nebo dostanete od pana Cíglera. Tak. Já bych se jenom chtěl, tady jsem viděl někde v sále pana architekta Rothbauera, jestli by mohl říct svůj názor na tu věc. Dobrý den, já vám podám mikrofon. Prosím. No, kdo mě nezná, tak já se představím. Já jsem Zdeněk Rothbauer a jsem vlastně poslední žijící spoluautor odbavovací haly nádraží hlavního v Praze. Když jsem byl nejmladší vlastně v ateliéru, tak jsem se nezúčastnil soutěžního návrhu na odbavovací halu, protože moji starší kolegové mi řekli, že už je nás moc. A tak jsem vlastně vychytal de facto z polovinu realizace a návrhu vnitřku celého nádraží, nebo respektive teda té nové odbavovací haly. K tomuhletomu problému bych chtěl říct jednu věc, že si myslím, že tahleta soutěž by měla být o konceptu řešení od Václavského náměstí až po Balzánovou ulici. Myslím, že vlastně většina soutěží, která bývá zadaná, je zadaná na konkrétní přesné místo a málo kdy se jedná o nějaké širší vztahy k tomuto místu. Na tom většina těch soutěží vlastně schoří, protože se zjistí, že tam vlastně ten konkrétní návrh, který se vlastně udělá, tak tyto širší vztahy nemá. Jo. Ať je to Kaplickýho knihovna nebo cokoliv dalšího, tak vždycky je tam ten strašný problém, který bych řekl, že je takový zásadní. Jo. Myslím, že ta urbanistická složka toho návrhu je vždycky podstatná. Pak bych chtěl k tomu říct ještě jednu věc, že když už vlastně o tom mluvíme jako v tomhletom širším vztahu, tak si myslím, že tak, jak přemýšlejí vlastně, jak říkáme, ty kolejáři, jak jim ty koleje budou fungovat, jak vlastně odkud to povedou a kam to povedou, tak vždycky myslejí o celém městě. A já nechápu, proč jako architekti se snaží vlastně tady vytvořit nějakou enklávu, o kterých jako se bude sice diskutovat, jestli má ten vztah nebo nemá, ale v zadání to vlastně není. Jo? Takže to bych možná jako trošku do toho zadání malinko zamontoval, protože jedna věc je ta, že doprava třeba tou tramvají je tam velmi důležitá. To je to, co může malinko jako v podstatě oživit tu část toho parku. Ale ona to neživí jenom tím, protože si myslím vlastně ty lidi, kteří přijdou nebo půjdou na to nádraží, protože Václavské náměstí, když je nějakým způsobem zbavíme třeba nějakých těch pofiderních jako aktivit, které se tam odehrávají, tak přece jenom ty lidi odtamtud jdou třeba pěšky, ono to není daleko. Jo. Mezitím, když jdou pěšky, tak by měly jít nějaké atraktivity. Ta atraktivita tady, ať se nezlobí na mě, tady krajinář není v této chvíli v té poloze toho parku. Protože ten park si myslím, že by měl by být vlastně městským parkem, měl by být takovým, který skýtá určitý
atraktivity jako pohledový, když jdu tím městem. Tento park je, já nevím, tady jste promítali takový, když si vemu řadu těch pohledů, jo, tak měli by přemýšlet o tom, co vlastně ta zelenina, která tam je, co vlastně, jestli můžeme ještě tak zareagovat. Vy jste zmiňoval správně ty ulice, abych se ještě tak zeptal teda Jakuba Hendricha, ty jsi zmiňoval, že to zadání se bude upřesňovat. Viděli jsme tam řešení právě toho veřejného prostoru a teď se bavíme třeba právě o ulicích Washingtonová, Jeruzalémská, Růžová, Opletalová, Bolzanová například, tam, kde proudí lidé. Může se stát, že tedy v rámci toho zadání zjistíme, že je potřeba dopracovat i tyhle prostory, protože třeba Washingtonova je právě to hlavní ústí na to Václavské náměstí, pokud se chci podívat po cestě na muzeum, ale jdu kolem zaparkovaných aut po rozbitém chodníku. Tak je tam šance toho, že přesně k tomu rozhodnutí dojdeme, jak zmiňoval pan architekt? Já myslím, že to zadání a respektive to řešený území v podstatě odpovídá tomu, o čem pan architekt mluvil a přesně tam jakoby cílíme. Právě proto vlastně nemáme v zadání pouze park, tak jak ho dneska vnímáme na hranicích, kde nám končí trávník, ale máme do toho zapojené právě navazující ulice, máme přesah právě až k Václavskému náměstí a řešíme to území, řekněme, od fasády zástavby právě až po hranu magistrály, tak abychom ho uměli uchopit. A právě proto to řešíme soutěžním dialogem, že umíme to území s ním pracovat, umíme se právě i na základě toho, že třeba zjistíme, že něco je potřeba doplnit, zpřesnit, tak my to do toho zadání umíme dát. To je právě rozdíl oproti soutěži, která je vhodná většinou na vlastně nějaký konkrétní místo, pevně vydefinovaný, typicky třeba budovu, kde máme jasné podmínky, jasné mantinely. My se setkáváme s tím, že právě ve veřejném prostoru je ta diskuze vlastně velmi obtížná a překlápět ty soutěže, který mají to pevné zadání a vlastně tu odpověď těch architektů na to pevné zadání překlápět do realizace je velmi obtížný a proto vlastně to je jeden z důvodů, proč to řešíme tím soutěžním dialogem. Pan Ziegler chtěl taky reagovat, tak poprosím. Já bych měl ještě k té soutěži jako k celku, už toho bylo tady hrozně moc řečeno, ale chtěl bych, doufám, že jsou tady nějaký soutěžící a budoucí a že bych je chtěl nějakým způsobem navnadit. Když si vezmete, jako tohle je výsek části centra Prahy a když si vezmete, že vlastně v Praze bydlí 1,5 milionu lidí a navštěvují miliony turistů a vlastně tohle obrovský území mezi Masaryčkou a Václavákem a mezi Prahou 2 a tady okrajem Prahy 1, kterou vnímám jako Opletalovou ulici, je obrovský ostrov, kde stojí fantastická historická budova Fantovy budovy a v podstatě taková budova na ostrůvku nebo ostrově mezi železničníma kolejema, mezi předspanou magistrálou a mezi nebezpečným parkem. A do toho vlastně ještě je přivedena trasa metra, bude tady jezdit tramvaj a tohle je vlastně místo obrovský v centru města, je nebezpečný, nikdo v něm nechodí a chodí v něm jenom lidi účelově. Je tam 70, já nevím, teďka nechci říkat nějaký číslo šílený, 40 000, 70 000, prostě nějaký 10 000 lidí tam projdou denně, ale jenom účelově, jenom prostě, že musí projít a jako klapky na očích, abych neviděl to, co vidím okolo. Projdou hrozně zajímavou halou hlavního nádraží, která je ale už taková ošumtělá, potřebovali a jsou tam do ní doplněny nesmyslně, podle mě, nesmyslným způsobem obchody
pro cestující, který vlastně, myslím si, že v těch dnešních rychlostech vlaku a tak dále, jejich odjezdu a přesnosti, nemám čas si většinou kupovat knížku někde v Luxoru. Jo? Takže je to o té náplni. A architektonická soutěž často působí jako, že to je něco, co prostě architekt udělá hezkou fasádu. Tohle je o tom najít cestu, jak toto místo oživit a dát tam nové funkce. Ne, těch funkcí už dopravních je tam dost, ještě tam přibude ta skvělá tramvaj, to je skvělý, ale prostě musí tam chodit normálně, musím tam chtít jít, navštívit Fantovu budovu. Jak se k ní dostanu? Nesmím se bát projít parkem, musím prostě si tam jít do nějaký dobrý restaurace, která třeba bude na střeše nebo pod střechou, nebo já nevím kde, to je prostě o těch soutěžících. A myslím si, že to je obrovský úkol a tohle to nesmíme ztratit ze zřetele, že vlastně to je hlavně o tom, o zobrazení, nalezení těch nových funkcí, které tam musí přibýt, aby to vlastně bylo součást města a nebyl to vytržený ostrov ze souvislostí. O tohle to si myslím, že je ta soutěž, ten soutěžní dialog. Děkuji. Děkuji moc krát. Já teďka zabrousím ještě do dotazů, které máme na slajdu. Jak jsem zmiňoval, můžete se ptát slido.com, pod hashtagem Campuj online se dostanete tady ke mně do tabletu, můžete položit dotaz. Několik z vás už to udělalo. A první směřuje k vysokorychlostní železnici. Proč Praha ani správa železnic neusiluje o to, aby na letiště vedla vysokorychlostní železnice? A tak je teď další dotaz, který se ptá právě na hlavní nádraží. Takže já se chci zeptat tebe, Lukáši, když se podíváme na ten výhled pro dopravu pražský, který je samozřejmě vesmírně zajímavý, je tam metro S, jsou tam vysokorychlostní železnice, je tam metro D a tak dále, další linky tramvaje. Co všechno my potřebujeme, aby to nádraží a ten prostor Vrchlického sadu bylo schopné vlastně pojmout v budoucnu? O co se nesmíme připravit? O jakou příležitost? Povede tam někdy linka metra D? Je to už prověřeno? Povede tam někdy vysokorychlostní železnice? Co se tam bude ještě dít? Bude spojeno hlavní nádraží s Masarykovým podzemí a tak dále? Jaký je výhled? Co všechno musíme brát v potaz? Děkuji za tenhle ten dotaz. Já osobně hlavní nádraží chápu jako bránu do Prahy, někdy i bránu do České republiky a to, jak ten prostor dneska vypadá, je vlastně vizitka našich, celé naší společnosti, jak chceme, aby jsme přivítali ty, co přijedou, ať už každodenně, nebo třeba jenom jednou za život. A já jsem vlastně hrozně rád, že jsme se tady mohli se správou železnic potkat a společně pracovat na tomhletom projektu, zefektivnit a zkvalitnit celý ten prostor hlavního nádraží. A protože očekáváme, že do budoucna se význam téhleté brány bude stále zvyšovat, protože se nám stále zvyšuje počet cestujících. Včera na hlavním nádraží zastavil vysokorychlostní vlak TŽV. Já doufám, že to nebylo naposledy a doufám, že do budoucna budou vysokorychlostní vlaky pravidelně zastavovat na pražském hlavním nádraží a my musíme to hlavní nádraží na to připravit. Už dneska tady padly čísla jako 100 000 lidí denně na hlavním nádraží. Do budoucna jich bude daleko víc a my z pohledu města musíme zajistit, aby ty lidi, kteří přijeli na to nádraží, aby se kvalitně a rychle dostali do všech těch destinací, kam potřebují. A co teď vlastně připravujeme za dopravní projekty? Dneska několikrát skloňovaná tramvajová trať, o které mluvil Filip Jiřík, a spojení hlavního nádraží spíš na té kratší vzdálenosti s širším centrem města. Pak je to metro linky D, které se tenhle ten rok začalo stavět. Nejprve tedy ve směru z Pankráce na jih, ale záhy by se mělo začít stavět i tím severním směrem na náměstí Míru a pak dále až na náměstí Republiky, tak aby jednak Dčko protlo všechny 3 zbývající linky pražského metra a jednak aby vytvořilo další možnost obsluhy hlavního nádraží. Pak je to zmiňované metro S, neboli tunel pro městskou a příměstskou železnici, kde v Praze
asi největší problém, který dneska má železnice, je nedostatečná kapacita. Ono to hodně souvisí i s vysokorychlostními vlaky a tím množstvím dálkových vlaků, které by měly přijet do Prahy. Takže teď opět ve velmi úzké spolupráci se Správou železnic hledáme řešení, jak zvýšit kapacitu železnice v Praze a právě z jednou z těch možností je výstavba železničních tunelů pro městskou a příměstskou železnici, které by také měly obsloužit tuto lokalitu, a nejen lokalitu hlavního nádraží, ale i další části města, centrum města. Samozřejmě chceme zkvalitnit a zpřístupnit to hlavní nádraží i pro lidé, kteří nevyužívají automobily, nevyužívají tramvaje, nevyužívají vlaky využívají, ale nevyužívají tramvaje a další motorové druhy dopravy, ale na to nádraží chtějí dojít pěšky, chtějí přijet na kole a opět tady zase velmi důležitá spolupráce, že dohromady se Správou železnic budeme navrhovat jak nádraží, tu nádražní budovu nebo soutěžní tým budou navrhovat, jak funguje nádražní budova a zároveň, jak bude fungovat park, jak budou fungovat přístupy do hlavního nádraží. No a samozřejmě i pro cyklisty v rámci soutěžního dialogu budeme řešit i návrh cyklistických tras, které prochází tímhletím území a napojení vůbec hlavního nádraží na cyklistickou infrastrukturu, bike and ridy a vlastně další služby, které se týkají tohoto druhu mobility. My bychom rádi, aby hlavní nádraží a celého okolí se stalo takovou vizitkou, výkladní skříní Prahy, ale i výkladní skříní fungující veřejné dopravy, fungující udržitelné mobility. A rádi bychom tohleto vlastně ukázali všem uživatelům tohleto veřejného prostoru. Proto chceme, aby všichni, kdo přijedou do tohleto prostoru nebo se chtějí pohybovat v tomhle prostoru, aby chodili těmi kvalitními veřejným prostranstvím, parkem. A z tohoto důvodu třeba nechceme budovat nějaké pěší podzemní tunely propojující hlavní nádraží, Masarykovo nádraží, které by vysálo tu energii toho veřejného prostoru a pak ty lidi by chodili nějakými tunely mezi dvěma nádražími. Praha je unikátní tím, jak je krásná. Tunel podzemní mají všude na světě, ale ty kulisy a ten život, který můžeme mít v Praze, nikde jinde nemají. Děkuju, že jsi zmínil kola, protože to je jeden z dotazů, který se opakoval už na sociálních sítích, když jsme akci představovali a mám ho i tady. Chtěl jsem se zeptat pana Vertiga, jak řešíte uskladnění kol například právě na terminálu Smíchov a jak by to mohlo být řešeno tady? Protože to, že Praha se snaží zpřístupnit nebo zprostupnit svoje ulice cyklistům třeba pomocí jednosměrek nebo oddělených cyklopásů, jako teď na Smetanově nábřeží, je tady problém uskladnění toho kola. Chci dojet na to nádraží, chci to kolo někde nechat, ale zatím tady s tím nemáme ty zkušenosti. Občas se v České republice objevují na nádražích cyklověže, myslím, že nebyla v Hradci, já nevím, jak jsou úspěšné. Jaké řešení máte vy, jaké se osvědčilo a jaké by mohlo fungovat zde? Takže odběhnu zase na Smíchov. Tam máme štěstí v tom, že vlastně tam máme prostor pro to, aby jsme si definovali tady ty potřeby. Na druhou stranu některé zadání pro ty potřeby ještě není zralý, takže my někdy čekáme, kudy budou vedeny trasy, jaká je předpokládaná zátěž a tak dále. Nicméně díky tomu, že na Smíchovském nádraží se buduje velkokapacitní parkovací dům, který je součástí autobusového terminálu, který je na jeho střeše, tak my tam máme prostor pro to, aby jsme tam měli uskladněno něco. Ten požadavek byl definovaný teda po diskuzi s odborníky něco kolem 500 kol v bike and rideu. Děkuji. A je to ještě vlastně stratifikovaný na 2 místech vlastně, tak aby byla zaručená návaznost na různé směry a cyklostezky. A ještě máme to štěstí v tom, že se vlastně chystá rekonstrukce železničního mostu na Výtoň. Součástí toho je vlastně zase možnost vést cyklostezku po té nové konstrukci, držet ji vlastně po nových stezkách a směrech a překonat vlastně nádražní ulici nevyužívaným železničním mostem, který se vlastně pro ten účel bude rekonstruovat, přizvedávat, aby sloužil jako alternativní propojka do Smíchov City. Děkuji moc krát. Pokud máte někdo další dotaz, prosím, tady předáme mikrofon, jestli zůstal tady u vás někde mikrofon, tak prosím, děkuji.
Dobrý večer, moje jméno je David Hladík a já bych se chtěl zeptat na jednu věc, anebo spíš možná nějaký jako dialog, ohledně východní strany vlastně toho hlavního nádraží, protože já to teď vnímám a myslím si, že i většina lidí, takže je to velká bariéra v centru města, vlastně ten západovýchodní směr. Jestli se vlastně počítá i s nějakým zahušťováním toho nádraží ve východním směru a jestli vlastně ten dialog počítá i s nějakou návazností vlastně tady na tady ty prostory, které jsou případně třeba by mohly být zastavěny, tak aby se vlastně to město zahustilo, jak už tady několikrát bylo zmíněno. Děkuju. Děkuju za dotaz. Nevím, kdo se ujme. Vím správně. Dobře. Tak já myslím, že budoucí rozvoj toho hlavního nádraží je svým způsobem limitovaný tím prostorem. Určitě výhledově uvažujeme s dobudováním 8. nástupiště pro regionální dopravu na tom povrchu. Tady myslím, že kolega Titl velmi podrobně vysvětlil ten další vývoj, který nás čeká, který zřejmě to hlavní nádraží bude rozšiřovat spíš pod zem pro ty další mody dopravy. Složitá diskuze probíhala nebo i probíhá v podstatě s využitím toho prostoru kolem Vinohradského zhlaví a jeho možností zastavení. Tam samozřejmě pro nás je to složité téma s ohledem na ty provozní parametry a na vlastně zajištění toho provozu jako takového, poměrně složité zhlaví. Asi není moc prostor tam cokoliv umisťovat do něj. A samozřejmě běží tady rozvojové projekty, asi teďka hlavně Penty, která se snaží rozšířit i ty svoje projekty potom tam směrem na tu ulici Italskou a Španělskou. Na to my jsme připraveni nějakým způsobem kooperovat nebo s tím pracovat, ale určitě pro nás je tam prostor pro to, že z hlediska té železniční dopravy dřív nebo později budeme muset dobudovat to 8. nástupiště a k němu ještě nějakou část kolejí, ale myslím si, že moc velký prostor pro jako další rozvoj železnice už tam není, protože i ta lokalita je tím způsobem stísněná. Tak děkuju. Nevím, jestli jsem to... Děkuju moc krát. Lukáš, ty to chtěl ještě reagovat? Já bych ještě reagoval. Jo, neboj, mluv. Jo, dobrý. Já bych ještě reagoval na tu bariéru toho hlavního nádraží. Hlavní nádraží historicky bylo bariérou v tom území z toho důvodu, jak vznikalo, ale v poslední době věřím, že se ta situace obrací. Jednak v několik let zpátky byl vybudovaný nový chodník podél ulice Legerovy, který vlastně propojil hlavní nádraží daleko komfortně s Vinohradami a s oblastí kolem muzea pěší cestou, která do té doby byla velmi nekomfortní. No a v nedávné době zase Správa železnic vybudovala nový nebo prodloužila podchod pod hlavním nádražím a tím se zpřístupnila, vytvořila novou vazbu v území tak, aby se to hlavní nádraží nestávalo tou bariérou. A teď se ten náš fokus zaměřuje na to území před Fantovou budovou, které svým způsobem taky velkou bariérou, tak jak historicky vznikalo, jak ty jednotlivé vrstvy přes sebe se navrhovaly, ale nijak se to příliš nekoordinovalo. A teď snahou soutěžního dialogu je právě i tohleto území udělat daleko více prostupné a přehledné. Děkuju. Chcete reagovat, prosím? Když si vzpomínám, my jsme na Smíchovském nádraží začali pracovat asi před 4 lety a v té době třeba mluvit o tom, že se propíchnou ty podchody a vyústí vlastně směrem k Radlický a stanou se součástí nějaký průchodnosti toho území, tak se nesmělo. To bylo prostě zakázaný, o tom se nebude diskutovat. Dneska je to realita, na kterou se nikdo nezamýšlí, proč by to tak nemělo být, protože je to logický. Jako ty procesy jsou pomalý, ale spějou správným směrem. Děkuju. Jakube? Já možná ještě využiju této příležitosti. Zkusím se tam naklikat ten harmonogram. Možná to teď na mě nefunguje. Nicméně chtěl jsem říct, že právě o těch projektech, o kterých mluvil Lukáš nebo pan ředitel Pajdar,
oni mají nějaký vývoj, procházejí nějakou diskuzí a nejsou to jenom tyhle ty projekty, ale jsou to i další projekty, které připravuje město nebo i další investoři. A dneska třeba ty projekty nejsou úplně ukončený. V momentě, a my nevíme, jakým způsobem třeba úplně budou přesně vstupovat do toho území, nicméně probíhá nad nimi nějakým způsobem ta diskuze a právě soutěžní dialog nám umožňuje to, že tak, jak ty projekty třeba budou projednávaný a budou se vyvíjet, tak my na ně umíme reagovat a umíme je zakomponovat i v pozdějších fázích toho soutěžního dialogu právě do toho zadání a tak, aby nemusí se třeba 100% promítnout do toho řešení, nicméně jak zadavatelé, tak ty účastníci vlastně o tom budou vědět a budou vědět, že vlastně tam se ještě něco děje, musíme nad tím počítat. V momentě, kdybychom šli třeba architektonickou soutěží, tak jsme před měsícem uzavřeli zadání a čekáme na výsledek. Děkuju. Je případně ještě další dotaz tam na druhé řadě? Tak jestli mě podáš. Jo, už tam je kolega. Děkuji. Tak děkuju. Dobrý den, dobrý večer. Jakub Michálek. A já jsem se chtěl zeptat, jestli je možný do té soutěže zahrnout i jakoby řešení, co se týče těch lidí, co jdou z hlavního nádraží směrem jakoby na Václavák. Jednou jsem dokonce slyšel i návrh, že by mohlo být podél kolejí až k tunelu pod Legerovou vlastně jakoby vybudovaný chodníček a ten by vedl tunel vlastně až k Washingtonově, zhruba někam tam na začátek Václaváku. Jo. Jedna z variant. A potom ještě druhý dotaz, jestli mohu. Ano, můžete. Jestli je jakoby nezbytně nutný, aby ty sady byly rozdělený v půlce tramvají, která by teoreticky mohla vést i jinam. Samozřejmě do toho nevidím, ale rád vítám nějaké informace. Děkuju. Děkuju. Já myslím, že to, co jste zmiňoval, myslím nápad Adama Geberiana, tuším, že to zmiňoval v jednom ze svých pořadů, že bychom místo chodníčku podél magistrály šli rovně podél kolejí a pak prošli tunelem na Václavské náměstí. Ale pokud jde o to vedení tramvaje, já bych poprosil pana Jiříka, protože je tam ještě související dotaz. Pane Jiříku, jestli nám můžete případně říct, proč vlastně ta tramvajová trať nevede třeba Opletalovou, nebo proč třeba se nestáčí tamhle na tom cípu Václavského náměstí. A no, to by na úvod stačilo. Proč tramvaj vedeme, jak ji vedeme? Tak děkuji za otázku. My se o ní možná podělíme s Lukášem Titlem. Nicméně, když jsem byl osloven jako první, tak můžu říct, že pro nás tady ta tramvajová trať není spojkou bodu A a B. A to je to úžasný udělátko, kterým to můžu úplně rozbít. Tak já zkusím, jestli to svítí, ale já s tím nechci moc svítit, nebo já si stoupnu k vám, abych vám neposvítil do oka někomu. Pro nás to není jenom spoj bod A s bodem, kdy to B je vlastně tady, kde ta tramvaj dneska už jezdí, spoj A a B, ale je to pro nás spoj A a B a zároveň udělej po cestě zastávku, která bude obsluhovat hlavní nádraží tak, aby ti uživatelé toho hlavního nádraží se na ní dostali. Tím prakticky padá, aby ta zastávka byla na magistrále před Fantovou budovou, protože Fantova budova, ač správa železnic se snaží jí oživit, krásně ji opravuje a já doufám, že se tam jednou najde i takový vyžití, kdy já tam budu sedět u piva a budu si říkat, hele, oni sem proudí lidi i za jiným účelem, než já za tím pivem. To bude štěstí velký a cítím ze správy železnic, že to k tomu směřuje. Nicméně aktuálně ta magistrála není, nebo ten prostor před Fantovkou není zralej k tomu, aby to bylo to správné nástupní místo pro nějaký lidi, kteří opravdu chodí do nádraží. Konec konců ona ta nová odbavovací hala, co tady o ní už dneska byla řeč, tak přestože může mít nějaký mušky, tak je udělaná zatraceně dobře odbavovací hala jako samotná o sobě. Ale to, kam ústí, to už není úplně to, s čím jsme byli nadšení a proto tam byla myšlenka, spojíme body A a B tramvají a mějme zastávku tam, kde budeme umět nazbírat cestující, kteří už i dneska chodí na tu tramvaj někudy. Tím se dostáváme k tomu, proč je to před tou odbavovací halou. A teď
kudy by to mělo být, jestli to nemá být správně Opletovou, jestli ta trasa má být takhle zakroucená nebo jinak zakroucená, to je věc, o který umí líp říct Lukáš, protože Lukáš byl u toho, když se projednávala změna územního plánu číslo 2838, která obsahovala právě několik variant. A ty varianty v podstatě se dá říct, že nejdřív každá z nich na něčem umřela, protože projednat něco nového do města změnou územního plánu, to znamená, že se k vám k tomu vyjádří kde kdo a většinou si myslí, že jeho pravda je ta jediná. Ale kolegům z IPRu se podařilo změnu územního plánu tady projednat, podařilo se jim tam tramvaj zakotvit a právě tam naráželi na nějaká úskalí, ze kterých vyplynula tahle trasa, která není jako 100% fixní, ale je tak z 90% fixní. A než dám Lukášovi slovo, tak si ještě dovolím říct jednu věc. To, že ta tramvaj povede prostorem, kde dneska je jenom park, neznamená, že ho ta tramvaj jako nějak definitivně rozetne. Prosím, nepředstavujme si, že to budou koleje ve štěrku, kolem nich, že bude plot, tramvaj tam bude jezdit 60 km za hodinu a řidič bude mít prst na zvonku. Takhle to opravdu nechceme. Opravdu jsme ochotni, tím, že to je v centru, tak my jako za dopravní podnik můžeme garantovat věc, že pokud tady ta spojka se tam podaří a ta doprava tam pro ty lidi bude zajištěná, takže můžeme jako ustoupit z nějakých představ, které jsou o tramvajové dopravě třeba zažité z lokalit perifernějších nebo z hlavních ulic, kde je na to prostor a my budeme jedině rádi, když to bude tak, aby si to spolu vzájemně rozumělo i s tím parkem. Proto taky je dobře, že to jde nějakým soutěžním způsobem toho soutěžního dialogu, že to jde spolu dohromady. Kdyby jsme byli na zelený louce na periferii, kde se staví sídliště, tak bychom na to nedělali soutěžní dialog, ale jenom projekt tramvajové trati. A já poprosím Lukáše, asi ti i předám mikrofon, protože... Já tak ještě poprosím jeden krátký dotaz. My jsme dostali dotaz na tu slepou kolej, nebo tu kolej, která je u muzea, která ještě není napojená na trať na Vinohradské ani na Václavské náměstí. Jak budeme postupovat v tom, jak se budou na těchto tratích objevovat tramvaje? Přejede nejdřív tramvaj mezi budovy muzea, nebo dřív budeme jezdit Vrchlického sady? Jak to dopravní podnik plánuje? No, dopravní podnik v současné době projektuje a jsme ve stupni společného řízení, to je územní a stavební řízení sloučené na tramvajovou trať na Václavském náměstí a na projekt, který nazýváme tramvajová trať muzeum, což jsou vlastně dohromady, tvoří to fialové. Zda pojedeme dřív na Václavský náměstí nebo dřív kolem tady Vrchlického sadu, to je věc, která záleží nejen na tom, jak rychle a zda úspěšně proběhne soutěžní dialog, a já věřím, že úspěšně, ale všechno to taky závisí na povolovacích procesech, právě na těch územních a stavebních řízení, kdy se nacházíme v centru města, kde je poměrně hodně účastníků řízení, vlastně to jsou vlastníci všech nemovitostí okolo, se dá říct, a my se snažíme s nima jednat, snažíme se debatovat, aby jsme nenarazili někde, ale samozřejmě dobu stavebního řízení já nemůžu odhadnout. Osobně bych byl rád a směřuje to k tomu, aby jsme nejdřív jezdili po Václavském náměstí, kde jsme řekněme tak 2 kroky vpřed, ale aby to tak nebylo dlouho, protože se vlastně i trochu obávám, že tramvaj na Václavském náměstí, jakmile tam jednou vyjede, tak se zjistí, že jí je možné používat a že ty tramvaje tam budou spíš plný než prázdný. A my ani na Václavském náměstí, ani tady parkem nechceme jezdit v nějakém hustém intervalu. Myslíme si, že 2, maximálně 3 linky je to, co tady ta oblast snese. V tom parku to cítíme spíš na 2. To se bavíme o následném intervalu 4 minut, ale už ne kratším, protože jsme přesvědčeni o tom, že v tom parku by mělo být možné ty koleje překonávat buď kdekoliv, anebo na určených místech s tím, že v těch tramvajových pásech bude nějaká zeleň. Jaká to bude, to nám určitě odpoví ten, kdo tomu bude rozumět. A prostě my tady nechceme hrát ty první housle. My tady chceme se jako
poslouchat ten orchestr, co nám říká, jak to má fungovat. Aspoň já doufám, že to tak bude a že ten úspěch bude. A teď bych si dovolil teda Lukášovi předat k tomu, k té změně územního plánu, myslím, to bylo. Děkuji mnohokrát. Děkuji moc. Já jenom ve stručnosti odpovím na to, proč teď v soutěžním dialogu už máme víceméně fixní tu tramvajovou trať. My jsme v rámci změny územního plánu si prošli několika letými diskuzemi a dialogem o tom, kudy ta tramvajová trať může a nemůže vést. Měli jsme nějakých 6 základních variant, od variant, že tramvajová trať vede pouze v Opletalově ulici, až po variantu, že tramvajová trať zase vede jenom ve Vilzonově ulici a spoustu mezivariant přes Vrchlického sady a ta červená varianta, která tady za mnou svítí, je takový velký kompromis, který se hledal skutečně více než rok. A tohle to bychom nebyli v rámci toho soutěžního dialogu schopni zvládnout. A pokud, tak by ten soutěžní dialog by byl jenom o té hledání té tramvajové tratě. Ale protože jsme nakonec došli k závěru v tom hledání toho konsenzu, že ta tramvajová trať má studii a jak tady bylo zmíněno, vede to přes Vrchlického sady, tak to byl jeden z důvodů, proč jsme vyhlásili soutěžní dialog, aby se ty týmy zaměřily na ten detail, jak tu tramvajovou trať implementovat do těch Vrchlického sadu, aby to nebyla nějaká bariéra v tom území, ale naopak, aby se to stalo součástí toho městského parku, protože je to stále městská pouliční dráha a ta si myslím, že v parku může být, ale je potřeba tomu věnovat ta péče a je potřeba, aby ten tým, který bude řešil ten detail té tramvajové trati a ne, kudy ta tramvajová trať má vést. Proto v soutěžním dialogu vycházíme z platného územního plánu, kde už tedy změna je schválená, která umožňuje nějakým způsobem drobnou modifikaci té trasy právě, která vzešla z nějakých dílčích detailů toho či onoho soutěžního návrhu a toho, jak se s určitými problémy popasovali v tom parku, ale ty principy už by se v tom soutěžním dialogu řešit neměly. Děkuji mnohokrát a dám určitě prostor pro další dotaz, prosím. Už tady teda na Vinohradech nebydlím, ale chtěl bych se zeptat, hlavní nádraží se nachází na rozhraní 3 městských částí, Praha 1, Praha 2 a částečně i Praha 3, teďka díky tomu novému vstupu. A tak se chci zeptat, jak bylo komunikováno s těmi městskými částmi, jejichž občané by vlastně třeba ten park mohli chtít využívat pro nějaké místní aktivity, které jim chybí v té oblasti. A druhá věc, jak je zajištěna kontinuita, protože v září máme komunální volby, a jak je zajištěno, že se nám v září nepromění závislí členové poroty a nebudou chtít zvolit jiné řešení. Děkuji. Děkuji mnohokrát. A pokud tady máme ještě někde pana Hlaváčka, tak ho určitě poprosím, protože tam pro něj mám ještě jednu důležitou otázku, tak jestli, pane náměstku, se k nám můžete přidat, tak budu moc rád. Krom toho tedy, co jste teďka zmiňoval, to je tedy ta politická kontinuita, ta návaznost, ta porota a taky to projednání s městskými částmi, tak je tam téma magistrály, které je panu Hlaváčkovi velmi vlastní. Tak jestli vás, pane náměstku, mohu poprosit, slyšel jste dotaz, můžete na něj zareagovat? Tak hlavní nádraží se nachází tedy mezi 3 městskými částmi prakticky, Praha 1, Praha 2 a Praha 3. Zda a jak bylo komunikováno s městskými částmi tento záměr, zda víme, že jsou připraveni s námi komunikovat a zda je nějakým způsobem zajištěna návaznost, nějaká politická kontinuita, protože se blíží komunální volby. Tak myslím si, že politická kontinuita je zodpovědností každého, kdo vyhraje volby. Stejně tak, jako my jsme navázali na práci předcházejících týmů a zahájili rekonstrukci Václavského náměstí ve spodní části a vlastně pokračovali v té práci na tom horní části Václavského náměstí. Myslím si, že magistrála je dlouhodobý téma. My vlastně teď asi největší jako komunikaci vzájemnou jsme měli v rámci toho workshopu Florence 21, kde se, myslím, otestoval ještě další velmi obdobný druh workshopu a soutěže. Z toho, a tam byli důsledně zapojeni všichni aktéři, stejně jako předpokládám, že se to stane tady a že každý, kdo vlastně bude chtít něco říct k té věci a vyjádřit se,
bude mít možnost. Ale co chci zmínit u toho navazujícího workshopu Florence 21, že on má pro mě 3 takové výsledky z hlediska celkové koncepce města. Za prvé, ta magistrála se nepromění zázrakem jako jedním mávnutím proutku, ale sérii různých aktů. A tahle soutěž by k tomu měla přispět. Předpokládám, že minimálně vznikne přes Magošku přechod a že to bude jakoby první moment, který začne humanizovat. A potom ty týmy, které zůstaly na 2. a 3. místě té soutěže Florence, tak u nich teď děláme všechny kroky pro to, aby jsme u nich objednali studii týmu, který vlastně vytvořil v oblasti Těšnova takový jako zajímavý pokus tu magistrálu vrátit na zem a vytvořit velký park a prostor pro velkou veřejnou budovu naproti Muzeu hlavního města Prahy. To je vlastně jeden koncept, který bychom chtěli prověřit a nadále potom diskutovat. A ten další tým měl vlastně několik námětů na to, jak pracovat s tou stávající, jednoduše řečeno, komunikací trošku takovým jako pařížským způsobem, který postupně, tak jak se proměňuje život v tom městě, zvětšuje tu část pěší a cyklistickou a zmenšuje tu dopravní. A obě to jsou teze do budoucna a ty materiály objednáváme proto, aby jsme kolem toho mohli vést nějakou debatu. Takže z mého pohledu je tohleto další puzzle, který se zapojí do toho konečného obrázku. A samozřejmě musím a jsem povinen zmínit i Filharmonii, protože ta vlastně v té hlavě, kdy přejde ta magistrála řeku, vytváří úplně jiný kvalitativně nový prostor a obnovuje nebo vytváří novou náplavku. Je to odpověď? Ještě nám zbývají ty městské části. A městské části jsou v procesu dialogu přirozenou součástí. Možná by Jakub k tomu řekl ještě víc, protože úplně ty první úvahy a myšlenky nad tou samostatnou soutěží Vrchlického sady se vedly převážně s Prahou 1 a to byl začátek těch debat. Ještě se možná, nevím, jestli někdo zmiňoval, že bude realizováno to zastřešení kolejí na Masaryčce a bude to součást vlastně té trasy k hlavnímu nádraží. Jakube, jestli chceš ještě reagovat? Jo, já doplním. Městské části jsou zapojeny, máme například i v odbornících, byť tam třeba nejsou úplně dneska všechny, ta část těch odborníků má tu nespornou výhodu, že umíme právě podle potřeby zase doplňovat. A druhou důležitou složku, která ještě dneska nezazněla, je participace s veřejností. Já bych vás tímto rád pozval příští úterý v 16 hodin anebo v 18 hodin, jak se vám bude hodit, na procházku po území, kde si vlastně projdeme ty jednotlivá témata a potom ve čtvrtek následně bude vlastně pracovní setkání k těm jednotlivým tématům. Současně v červnu a v červenci ještě pak poběží vlastně dotazníkové šetření, takže to jsou způsoby, kterým se veřejnost může do toho zapojit a to jsou vlastně všechno další podklady, kterými získáme pro vlastně zpřesňování toho zadání. Všechny vlastně ty informace najdete, zvlášť té participaci najdete od zítřka na webových stránkách projektu, které jsou novýhlavák.cz nebo .com. Pan Vertik ještě chtěl doplnit? Já bych to chtěl jenom podpořit, protože ta participace vlastně definuje společenskou objednávku a tu si může dovolit ignorovat jenom málo která politická síla. Ještě možná, jak jsem mluvil při tom zadání o těch aktivitách, tak to je přesně to, jak
My si dokážeme vymyslet a představit miliardu způsobů, nebo miliardy aktivit, které tam dokážeme dát, ale samozřejmě nevíme, jestli je chtějí ty obyvatele, jestli ty návštěvníci toho parku, jestli třeba místo klouzačky nechtějí skatepark nebo velký pískoviště. Děkuju. Tak to byla pozvánka na všechny ty participační aktivity, kdy vy se můžete zapojit tedy do té budoucí podoby, případně se seznamovat s těmi detaily. Web novýhlavák.com, případně sledujte facebookové stránky IPR Praha nebo Camp Praha a tam vám taky případně odpovíme na všechny dotazy. Takže cokoliv vás bude zajímat k tomu, co jste dnes viděli, nebo tomu, co zaslechnete a nebude se vám to líbit, nebo se vám to líbit bude, ptejte se nás, pište nám, my vám odpovíme, zvedneme vám telefon, od toho jsme tady. Jsme teprve teďka na začátku, takže já doufám, že to bude zajímavá cesta a těším se na ten výsledek. Ještě to chvilku zabere, ale myslím, že to bude fajn. Takže poprosím vás o potlesk pro naše hosty a řečníky. Mám obrovskou radost, že vás přišlo tolik. Pokud budete chtít záznam doporučit, najdete ho opět na Facebooku nebo na campuj.online a hned zítra se tady budeme bavit o metropolitním plánu a příští týden máme připravené další akce, takže sledujte náš program a dneska už dobrou noc, mějte se krásně.